to z začátku lagovat. Tak, dobrý. Záglou extrakt? No tak kempneme ho, ne? Ne, záglou se otvírá, víš? Za 5,57. Ok, jdeme rovně k oknium. Jo, já hledám nějaké skevy, tu jsou, ale nikoho tu pičo nikde nevidím, vole. Jdu. Já. Aha. Jo. Super. Tady budou Na druhé fighty, straně, Blažko. na druhé straně, kamo, jak střílí z toho akačka. Já jdu nahoru. Jo, on je někde kámo schovaný tam za skalou. Yes, asi vím trošku kde. On čeká tež na extrakt. Běží nám tu další přes mol. Přes ten obchodňák. Teď je vzadu za těma... Viděl jsem. Já jdu pojďme. Jdu nahoru, jo? Skev. Hlava Skevovi. Doklikám si buben. Týpek je dole už. Šel mezi ty dvě budovy. Tak je 24 hours. Jo. Tak mezi ty dvě budovy zales. No to je málo hozené. Šel jsem granát. To jsem hodil já. Už bude za ní, za tou budovou. Yes. Možná, že to byl on, po kterém stříleli, no. Jo. Myslím, že to stáhl asi. Uvidíme, no. Ne, je tu v té budově, jak jsem tam zabil toho skava na tu jedničku do té hlavy, tak tam je. Mrtvý. OK. A ještě možná další, bacha. Ještě jeden tu je někde. Ještě jeden tu je, pozor. Yes. Jo, tady u mě, napravo ode mě. Kroky. Pode mnou teď. Pode mnou teď, přímo. Hotový. Nice. Musím se obázat. Byl naložený docela, jo? Asi byl naložený docela, tak pozor. OK. Pojďme je otáhnout tam, jak si zabil toho jednoho, já tam dotáhnu, jo? Toho, co jsem zabil. Jo. Takže ho tam... Dám si léky. Potřebuji se vyhýlovat rychle. Ruce mi rozstřílel, no, trochu. Hlavu úplně minimálně, bo mám dobrou helmu, takže... Ani ještě... OK, tak ho otáhni ty. Dobře, běžím tam, kde jsem rozstřílel toho typka. Jo. Tahám toho... Co je? On zmizel, vole. Tahám tu mrtvolu. On zmizel, pičo. Ten typek zmizel. Ne, on je ve stěně. Po něm. On je ve zdi, mu trčí koleno, nebo co to je. Já ho vytáhnu, čeky. Klidně si ber hvězda, tu je. Čeky, já ho vytáhnu za nohu, tady je. Pičo. Tam ten borec měl velký obří batoh, ale. Mám? Jo, mám ho. Dobré, tahám ho už. OK, je tu. Počkej, tak ty... Jo. Ale tam ten typek, kterou si zabil pod tím, měl úplně obří batoh vysoký. Já jsem nikoho nezabil. No tam toho jsem přitáhl. Teďka, jak... Toho jsem přitáhl teď. No, ale on měl úplně velký batoh. Tak počkej. Já tam ještě zajdu. On měl fakt jako ještě, on měl velký, jak ten dlouhý batoh zelený měl. No žádný batoh tu nevidím, takže těžko říct. Asi se bugnul, anebo nevím. Lol. Ale teď to celkem vypadá jako jeho hlavní bug.
Nevím, tak co, jdeme extrakt? Jdem do piče? Jo. Se napiju na žeru ještě, bo pak vydržím úplně hodno. Okay, na žrádlo seru. Jestli měli žrádlo, tak si vezmu jejich žrádlo. Můžeš mi něco hodit ze žrádlo? Ukaž, tady bude mít něco. Aha, to nemá nic. No tady nevidím, že by tu měl žrádlo. Jo, MRčko, na. Pičo, ale mám tež 20, vydrž, tak to asi kousnu. Kousni. Na? Dík. Kousni si ještě, když máš 20, tak potřebuješ ještě jednoho kousa. OK, beru to. Beru i tu jeho vestu, tady to je celkem v pohodě. No, dobré, jdu. Ukaž. O. Tady někdo skáče, bacha. Za kinem bez tak. Ty pičo, to je textura bugla. Máš ho? Je ta, ne, nemám. A byl tam? Jo, je tu. Dostane hýčko, ale asi už vybuchne nad ním. Nejde přes to střílet prostě. Pojď tu ráš, jestli můžeš. Please. Jo, dead, dobrý. Mrtvý. Je. To je kokot, co kutil. Jo, dobrý, mám další batoh na loot. Jinak měl hovno. Jdu si pro věci, jo. Dobré, ber batoh do ruky a jdeme extra. Yes. Smoke mám. Piču, vidím teď, ale. Jsem pryč. Dobré, extraktuju. No to právě... Čistá akce, víš co. Jo. Typci nejsou moc na lutění pořád, no. Většinou potkáváš takové jako střední typky. Husté. Dostal šerifovou hvězdu od něho. Já. Pěkné. Já mám nějaké sračky od nich celkem. A hodí se healy a tak. Proč ne, že? Blbost to nevzít. OK, já mám to natočené.